3D pohled výkresu nám umožňuje vytočit pohled výkresu mimo jeho rovinu, takže dojde k zobrazení součástí nebo hran zakrytých jinými entitami. 3D pohled výkresu usnadňuje výběr geometrie v pohledu výkresu. Potřebuji vytvořit na výkrese lokální řez. Načrtnu obrys, který bude ohraničovat lokální řez. Můj požadavek je, aby řez procházel osou díry. Zde vzniká problém, protože nad sebou jsou dvě díry a já potřebuji vybrat správnou osu. Zapnu možnost 3D pohled výkresu a otočím si pohled tak, abych mohl vybrat správnou osu díry.